Textové editory, část sedma. Odstavce, pokračování. Vytvořil Martin Staníček. V minulém videu jsme si vysvětlili definici odstavce, znaku, písmené, slovo, věd, stránky. Nyní se podíváme, jak se odstavce dají zarovnávat. Použijeme opět náš demonstrační příklad. Vidíme, pokud použijeme tlačítko zobrazit nebo skrýt, že zde máme jeden odstavec, druhý odstavec, třetí odstavec, čtvrtý odstavec. Samozřejmě je zde i více, ale ty, co vidíme, jsou pouze ty, které jsem předvedl. Všechny odstavce jsou zarovnané k levému okraji. Jak jsem to poznal? Kliknuli myší do jakéhokoliv odstavce, například do prvního. Vidíte, že mi zde bliká kurzor klávesnice a podívám-li se v menu na záložku domů do sekce odstavce, tak vidím, že je stiskle nebo aktivní tlačítko zarovnat text doleva. Pokud bych klikl na tlačítko zarovnat na střed, vidíte, že se mi automaticky tento odstavec neboli náš nadpis zarovná do prostřed stránky. Kliknuli na tlačítko Zarovnat doprava, vidíte, že se odstavec zarovnal k pravému okraji. Kdybych použil tlačítko Zarovnat do bloku, nic se nestane, aspoň to tak vypadá, protože náš odstavec je pouze na jeden řádek a ani tento řádek nevyplňuje. Toto tlačítko, toto zarovnání si ukážeme za chvíli. Já ale vrátím zarovnání našeho odstavce k levému okraji. Kliknu se. Do druhého odstavce. Je častá chyba myslet si, že odstavec musím myší celý označit. To je špatně. Takzvaně vybrat do bloku. Ne. Pokud chci odstavce zarovnávat, stačí, když kliknu kurzorem myši a zároveň je tudíž i kurzor klávesnice v tuto chvíli, kdekoliv v odstavci. Zkusíme si to stejné, co s nadpisem. Klikneme-li na tlačítko Zarovnat na střed, vidíte, že každý řádek mého odstavce se zarovnal na střed. To se používá možná u básniček, ale běžně ne. Na střed se zarovnávají většinou pouze nadpisy, a to také pouze výjimečně. Když kliknu na tlačítko Zarovnat text doprava, vidíte, že odstavec je zarovnaný k pravému okraji stránky. Použiju poslední tlačítko, které u nás bude teď vidět v tomto odstavci a to je zarovnání do bloku. Všimněte si, že odstavec se zarovnal jak k levému, tak k pravému okraji stránky. Pokud nyní skryjí znaky, které se netisknou, vidíte, že textový editor vložil mezery mezi jednotlivá slova tak, aby došlo k vyrovnání neboli k zarovnání do bloku. Takže v tuto chvíli jsme si prošli všechny čtyři možnosti, které se můžou s odstavci dělat, a to myslíme zarovnání. Přejdeme k formátování odstavce a představíme si pojmy odsazení, předsazení, řádkování a mezery za a před odstavci. Takže začneme odsazením. Formát odstavce se nejjednodušeji dělá pomocí pravého tlačítka myši. Proto kdekoliv v odstavci, který chci formátovat, kliknu pravým tlačítkem myši a z místní nabídky, která se mi zobrazí, zvolím odstavce. Objeví se mi okno odstavec, které má dvě záložky odsazení a mezery a tok textu. My zůstaneme v záložce odsazení a mezery. Jako první si ukážeme odsazení. Je to tato část okna. Máme zde položku vlevo a vpravo. Napíšili odsazení vlevo 2 cm a potvrdím-li tlačítkem OK, stane se, že celý odstavec se odsadí od levého okraje 2 cm. Já si tuto akci vrátím krokem zpět. A vyzkoušíme si další odsazení. Opět stisknu pravé tlačítko myši, zvolím si odstavec a tentokrát si dám odsazení vpravo, opět 2 cm. Vidíte, že nyní se odstavec odsadil od pravého okraje a opět na 2 cm. I nyní si vrátím akci krokem zpět. Nyní si představíme speciální odsazení. Opět klikneme pravým tlačítkem do odstavce, zvolíme odstavec a v okně odstavec v záložce odsazení a mezery si rozbalíme seznámek v sekci speciální. Jsou tu dvě možnosti, první řádek a předsazení. Já si zvolím první řádek a nastavím opět 2 cm, potvrdím tlačítkem OK. Všimněte si, že odstavec zůstal tak, jak byl, pouze první řádek se odsadil na 2 cm. Opět si to vrátím krokem zpět a ukážeme si druhou věc. Takže pravé tlačítko, odstavec, v okně odstavec, v záložce odsazení a mezery si opět zvolím seznam speciální, tentokrát si zvolím předsazení. A zvolím si opět 2 cm, potvrdím tlačítkem OK. Všimněte si, že první řádek zůstal tak, jak je, a zbytek celého odstavce se odsadil na 2 cm. Opět si vrátím krokem zpět. Nyní si ukážeme řádkování odstavce. Řádkování je vlastně mezera mezi řádky, vzdálenost dvou řádků. Klikneme pravým tlačítkem do odstavce. Z místní nabídky vybereme odstavec a v okně odstavec v záložce odsazení a mezery si v této části rozbalíme seznámek řádkování. Všimněte si, že v tuto chvíli máme nastaveno jednoduché řádkování. Já zvolím 1,5 řádku a potvrdím tlačítkem OK. A všimněte si, že vzdálenosti mezi těmito řádky se zvětšily. Pokud to porovnáte s dalším odstavcem, který následuje, vidíte rozdíl. Kdybych chtěl ještě zdůraznit mezery mezi řádky v druhém odstavci, který zde máme, tak opět kliknu pravým tlačítkem, zvolím odstavec a v seznámku řádkování můžu zvolit například dvojité, vidíte, že mezery budou ještě větší. Ještě jednou se vrátíme. A jenom si řekneme pro zajímavost, že můžete nastavovat i přesnou vzdálenost výšky řádku v bodech. Já si vrátím všechny akce zpět a ukážeme si další formátování odstavce. A tím jsou mezery před odstavcem a za odstavcem. Všimněte si, že v našem dokumentu, použil jsem tlačítko zobrazit, skrýt znaky, které se netisknou, jsou mezery mezi našimi odstavci dělané ne volným řádkem, to by byla typografická chyba, ale jsou definované pomocí mezer. To znamená, nelze se kliknout kurzorem klávesnice mezi tyto dva odstavce. Jak ale tyto mezery můžu definovat? Opět kliknu pravým tlačítkem myši do odstavce, zvolím odstavec a v okně odstavec v záložce odsazení a mezery si v této části můžu definovat. Defaultně zde bývá nastaveno auto. Pokud já zvolím jiný rozměr, například dejme tomu 30 bodů před odstavcem, znamená to, že tato mezera, kde teď jezdím myškou, se zvětší. Potvrdím tlačítkem OK a všimněte si, že opravdu se mezera zvětšila. Pokud bych chtěl tyto dva odstavce k sobě jednoduše řečeno přiblížit, použiju pravé tlačítko myši, odstavec a nastavím mezeru například jenom na 5 bodů. Potvrdím tlačítkem OK a mezera se nezmenšila. Zkusíme ještě menší. Také se nezmenšila a je to zdáno tím, že tento odstavec má nastavenou vzdálenost před odstavcem. Já to zkusím nyní rychle upravit. A je to tak, jak jsem říkal, pokud dáme odstavec a náme před dva body, všimněte si, jak tyto dva odstavce se k sobě přiblíží. Takže to jenom, aby bylo pochopeno, jak se nastavují mezery za odstavcem, před odstavcem a že dva po sobě jdoucí odstavce se musí vždy ošetřit před odstavcem i za odstavcem, abych nastavil mezeru, kterou chci. Správně by mělo být, že v celém dokumentu jsou mezery mezi jednotlivými odstavci stejné. To bylo poslední, co jsme si v tomto videu ukázali, a příště dokončíme kapitolu o odstavcích.